Dnes vám představíme výnosový komerční areál přímo na třídě TG Masaryka ve Frýdku-Místku. Jedná se o funkční celek 2 budov se společným nádvořím, který nabízí ideální kombinaci komerčních prostor, kanceláří a bytových jednotek. Areál je dlouhodobě obsazen stabilními nájemci a díky své poloze na hlavní městské třídě poskytuje výbornou viditelnost i výbornou dostupnost pro klienty, zákazníky i obyvatele. Hlavní 4podlažní dům má užitnou plochu 778 metrů čtverečních a je obsazen prověřenými provozy, od restaurace přes prodejní jednotky až po kanceláře a 2 byty. Díky smíšenému využití nabízí stabilní a dobře rozložený výnos. Druhá 3podlažní budova přidává dalších 302 metrů užitné plochy, 2 prostorné byty a další nebytové prostory vhodné pro služby, kanceláře nebo zázemí podnikání. Celý areál stojí na pozemku o rozloze 2402 metrů. Součástí je 16 parkovacích míst, 2 garáže a dostatek prostoru pro zásobování či další provozní potřeby. Pokud hledáte investici s dlouhodobě stabilním výnosem, výbornou obsazeností a skvělou adresou v samotném srdci města, tahle nemovitost by vám rozhodně neměla uniknout.